Takže zdravím všechny diváky a moje jméno je Mrkev a vítejte u mého prvního partu ze hry Stranded 2. Určitě první, co vás hned zarazilo, je, že hra je německy, ale to vůbec nevadí. Je tu jen pár slov, takže hned se na to vrhneme. Tohle bych mohl přeskočit, nebo na videu se to určitě bude sekat. Nechtěl bych to zdržovat. Ale něco tu nestane, jenom vybouchne jachta a to je všechno. Takže tady jsme dostali info, jak se ta hra ovládá, ale ovládá se to E, C a ještě O, to je všechno a Xkem. Takže objevili jsme se na ostrově a jak se koukneme do inventáře, nemám vůbec nic, takže si budeme muset všechno obstarat sami. Takže vám to představím, takže na C je inventář, na X je charakter, kolik máme života, jaký máme hlad, jakou máme žízeň a jak jsme vyčerpaní. Tak dále tady máme, myslím, že Včko, ano, to je deník. Ještě pro jistotu bych si to radši uložil, takže toto smažu. Jo. Mrkev LP. Máme save. Takže zkusíme si něco najít. Takže v dálce vidím, no, v dálce spíš tady bedno. Ano, v něm obvaz. To se hodí, když budeme krvácet. To se určitě stane někdy. Dále tu máme další bedno, ano, koláčky a nějaký džus, nejspíš pomerančový. Pak tu máme hrozno. Tak, koukneme se kolem pobřeží. Takže máme tu nějaké klady, to brát nebudu, to bude určitě těžké. Pak mušle si zabereme, tam něco bude. Typuju, že perla. Ano, 4 lahvičky s vodou. To se bude hodit, když budeme mít žízeň a budeme daleko od domova. Ano, v dálce vidím další. Pozbírám ještě hvězdy a mušle. Ano, maso a kosti. Tak kosti nevím, k čemu můžou být, ale maso je určitě jako zdroj jídla. Takže co máme tady nahoře? Jsou nějaké kytky, motýly, a tu nějaký pták. Ano, tady se nám dala informace o tom, že můžeme sklízet obilí a z toho péct chleba. Takže já to ještě sbírat nebudu. Abych to asi tou rukou moc neposekal. Tady jsou nějaké kameny. O, tady máme studno. Takže, ano, Ečkem se pije, tak se napijem. Jo, můžem si plnit láhve. Se bude hodit. A tak tohle jsem nechtěl vidět. Na ostrově jsou i lvy. Tak koukneme se blíž, co tam mají. V dálce vidím nějaký kamen a no radši ne, bo poběží za mnou. A nechtěl bych hned zemřít první den. Kamen. Vyrobíme si určitě nějaký nástroj, takže zkusíme kladivo. Takže asi kamen. No, jeden mi bude snad stačit. A klacek. Mám dojem, že jsem viděl ve vodě. Jo. Jsou tu dokonce dva. Takže teď to zkusíme zkombinovat. Takže tohle a tohle. Mám dojem, že se dají kombinovat i více věcí. Jo. A zase se to kouslo. Takže to zkombinovat. Ano, kladivo. Jej, tak to jsem, no. takže informace. Kladivům se dají stavět budovy a lépe těžit a jakž tak bojovat. Takže si ho nasadíme, máme si ho na jedničku. Tak to zkusíme. Klikneme pravým. Tak třeba tady do toho lesa. Takže to a jo. Si postavíme domeček. Teď si na to klikneme pravým a potřebujeme 20 klacků a 20 listí. No, 30. Takže tady určitě nějaká palma. Zkusíme to vytěžit. Ale jo, padají z toho listí. Už se bude hodit. Aha, takže klacky tady z tohohle nepadají. Takže máme 11 listí, všechno to tam dám. Ještě potřebuji 19 a 19 klacků. A tak to máme stejně. Ten by jsem těžil hodně dlouho, jo? Podle toho. A ještě k tomu kladím. Mám taky dojem, že se tu pak dá pořídit pila. Takže zkusím. Jo, 5, 2, ano. Další 2. No, už máme 17, ale potřebujeme listí. Listí bylo hodně z ty palmy. A rinde je kurá, kdyby tak, to nevěděli. No, tak kolik toho máme? 21, tak ty klacky odložím, ať nejsem naložen. To pak pomalý běhám a rychleji se vyčerpávám, mám hlad, žízeň. A já moc jídla teď ze startu nemám. Jako mám. Ale nemám další jídlo pro získání. Tam... Ano, takže klacky bychom měli, tak ještě pokycíme tu ten strom, bo ten mi vadí. Ano, 3 lístky, 3, to máme 6, 8. Semínka ze stromu, ano, ty se budou hodit, ale ze startu ještě ne. Nebo sazení neumíme. To vám potom ukážu, co se tady všechno dá dělat. A, no tak to už vytěžím, ale to nenechám růst. Ano, tak. 6 lístků. Dáme potvrdit a stavíme. Mezi toho stavení se nedá jako běhat, ani to přerušit, to znamená, to je dost nevýhoda. Ano, máme dům. Zakouřilo se. A teď si postavíme něco dalšího. Tak třeba oheň. Ano, budeme potřebovat oheň. To je důležitá věc, bez ohně si neupečeme jídlo, nebudeme mít teplo a večer neuvidíme a sežerou nás lidi, to bychom nechtěli. Takže potřebujeme 10 kamenů a 50 klacků. Takže kameny jsem viděl tady. Nevím, proč to tak kouše. Začneme něčím menším. Máme 2. 4. A jak vidíte, mám velký hlad. A to není dobré. A únava se taky naplňuje. Ještě pojď. Ještě jeden. No zrovna ty malé kamínky. Proto zrovna nechci. Ano. Vypadá to, že jsem... Ano, přesně, to jsem si myslel, přetížen. A začíná tma a to není dobré. Vidíte, tady tu, dokonce jak papoušek. Tak. kameny vyhodím. A... protože je to moc těžké. Musím rychle natěžit ty klacky. Rychle, no, mám velkou únavu. Jíst nebudu, to teď bude zbytečné. Takže po vyspání by se nám to stejně zase naplnilo. Musíme šetřit jídlo, nebo máme hrozná, juice to nám nepomůže. Máme jedině maso, 4 a to je všechno. No, to nám musí vydržet těch 2 dny, aby jsme si pak mohli začít lovit vlastní. O, opice. Ale tu lovit nebudu, nebo mi ještě ublíží. Přiznám. A rychle, nebo by to za chvíli bude zabít. Kolik toho mám? 15. Potřebuji toho 50, co? Ne? Aj! Ještě, že tady můžou ty strany procházet terénem. Jinak by to asi zabilo. No a už vidíte, že je měsíc, tma a lví nikde. Ale nebudu riskovat, radši si ten oheň postavím. Mám velký hlad, takže se asi vyspím, no. Takže jdeme do budky. A spíš se nám dojem tričkem. Ne, kůčkem. A. Ano, je vidět, že máme hlad, tak se najíme. Určitě toho masa. Takže tady. Ano, snižuje nám to i pití. Ale pít nebudem, protože pokud vím, nahoře byla studna. Ale mám taky dojem, že ta studna se dá i vypít a to potom pro nás bude problém, takže si asi vlastně studnu postavíme. Tak. A jdeme potěžit další ty stromy. No zrovna, žádný klacek nepadá. Podezřelé. Jo, takže toto je bambus, pokud se... ne bambus. Javor, tak. Mám dojem. No když tak to do příště zjistím. Nic. Jaký tvrdý strom. No, máme 23 na klacku, tak to odnesem. Nebo kolik máme? 11 kg ještě unesem. No tak to jo, toto. O, ale vidím hřiby. Vidím hřiby. Tak ty se určitě o další hřiby. No, pojď. To nejde. O, oni jsou zelené. To není dobré. To budou nějaké jedovaté. Počkej. Já jsem to zabral něco, ne. Jsou nějaké kytky. No to je jedno, pochacíme ten strom. Jak vidíte, hlad se nám zase plní a únava urputně stoupá. Okay, kde je slunce? Není. O, jak si tam sedí nahoře. Myslíte, že spadne, když to pokacím? No, a jak dlouho to kacím, určitě to už mám tupe. No. Tyjo, ten je tvrdý, ano, už to padá. No a samozřejmě, že uletěl. Asi si ho příště chytím. Ale budu potřebovat síťku a tu teď nevím, jak vyrobit. Určitě to bude něco jako klacek a šňůrka. Ano, mám všechno postaveno. No, teď budeme zase počkat. Ano, máme oheň, takže si ho rozděláme. Potřebujeme kůru a klapsy. Ano. Tak. Ano, hoří, podržel jsem ho na poprvé a s tímhle dílem se s vámi loučím, takže si to uložím. A snad někdy na sledu příštího dílu.